A tohle je další první, dá se říct skoro první vlastně, protože jsem dlouho nenatáčel a tak bych chtěl vám se omluvit a je to video, kde hrajeme Anny na serveru Survival Games a chci se vám omluvit, že jsem dlouho nenatáčel, opravdu je mi to líto, ale nebyl čas, nemohl jsem ani skoro, prostě škola byla, bohužel. Ale tak jsem nemohl natočit nic a teď konečně natáčím po dlouhé době. Vím, že je to strašně dlouho. Nejen měsíc ještě. Kdyby byl jen měsíc, tak by to ještě šlo. Pozdravte, natáčím. Aha, takže zdraví vás Rikans. Si přečtete, já tak ahoj, všichni vás zdravím a je to, vole, mi nehruznáte a tak jsem vám chtěl mluvit, moc vám chtěl mluvit, že jsem dlouho nenatáčel, ale jsem tu, už to půjde, tohle video už natáčím po třetí, poprvý mě to nevyšlo, po druhý nebyl zvuk a teď konečně to snad vyjde, už jsem to pochopil, protože už nenatáčím přes Fraps, takže nahlačím přes něco jiného a proto to bude takový jiný, ale snad to nevadí. A budu natočit různě i v timelapsu. A určitě budu natočit i v timelapsech, třeba jak hraju s... Aha. Se mi zrovna povedlo docela, jak koukám. Ještě řekněte, že ne. Aha, oni mají 70, proč já jsem se volně koup, bych tam hned nešel, protože se mi fakt nechce. A teď půjdeme si námi tak někoho, nepůjdu na té blbost. Půjdeme na druhou stranu, protože ty mají 75. Snad se vám budou videa líbit a nevím, jestli už tam budu mít konečně zase intro, protože teď jak natáčím přes nový to, tak nevím, jestli jak tu tam intro půjde hodit a uvidíme, no, snad to nějako vyjde a samozřejmě nebudou videa pravidelně, protože moc fakt času jakože nemám. Bugly v zemi, kdo si všímat nebude, ještě jsme dostali nakládačku, což nevím, jestli tady je chunk error, jo, chunk error. Protože tady není žádný most a to je blbost, tak by si sem tam má prut. Není chunk error. Aha. Takže žádný chytrák ještě nevymyslel slovo most. A budeme dělat akumulovanaci různý Strange Rushe. A snad se vám to bude líbit. Uvidím, jak teď to video bude vypadat, protože možná ho ani nevydám a budu muset natáčet zpátky přes Fraps, protože opravdu nevím. Jsme v Yellow týmu, do Yellow chodím s Akumalou 12 poměrně často. Hajzle. Ty podvraťáku, asi jako kuřevo. A je po něm. Takže vlítneme na mě, někomu srovnáme fasádu. Třeba zrovna tady tomu red, co utočím na bu. A jenom brnko zadarmo. Ghost Ride. Nemlatně! Já nikoho zabil? Nezabil, oni zabili mě. Nevím ani jak dlouho natáčím. Což není zrovna příjemný, protože tohle dlouhý video nemůže být, protože by to informačka, proč jsem dlouho natáčela, taky omluvný video. A nevím, co bych mohl dělat, asi teď ještě jednou hebnu a pak půjdu asi to sestříhat nějakou a dát to na YouTube, aby to bylo co nejrychleji a volá mě Samuel Mesáraš, takže já to na chvilku střihnu. Takže jsem zpět lidi a budu to asi končit už, protože natáčím dlouhou dobu a snad se vám to video líbilo, určitě se vám muselo líbit, protože jsem po dlouhé době natáčel.
tak doufám, že budete lajkovat, komentovat a odebírat Lavgana LP, protože já jsem ten, který je ve vašem srdci. Lavgan, Lavgan a Lavgan. Omlouvám se teda, že jsem dlouho nenatáčela. Při dalším Annihilation. Čau, čau.